Magnificence, spektabiles, honorabiles, vzácní hosté, dámy a pánové. Akademický obřad jsme společně otevřeli vyslechnutím české národní hymny Jde domov můj, ve vskutku mladistvě bezprostředním podání školního sboru základní školy v Krčíně u Nového Města nad Metují, a to s neotřelým, leč, jak mi jistě dáte za pravdu, přilehavým názvem Terénní berušky, které svým zjevem, zpěvem a ostatně i názvem jistě vnesly do naší auly a slavnostní atmosféry obřadu trochu světla a úsměvu, který nás s ohledem na osobnost promovaného čestného doktora jistě bude provázet i nadále. Slavnostnímu shromáždění zasedání akademické obce Univerzity Hradec Králové předsedá jeho magnificence, rektor, profesor doktor Josef Hynek, magistr obchodních věd, doktor, a výkonem čestné funkce promotora pověřil svého prorektora pro vědu a zahraniční styky, profesora doktora filozofie a doktora přírodních věd Antonína Slabého, kandidáta věd. Spolu s ním jsou přítomni další prorektoři Univerzity Hradec Králové, doktorka Monika Žumárová, doktorka, a magistr Petr Gruli, doktor. A akademické orgány univerzity zastupuje předsedkyně senátu, docentka inženýrka Hana Tomášková, doktorka, a dále předseda správní rady univerzity inženýr Oldřich Vlasák a samozřejmě členové vědecké rady Univerzity Hradec Králové. Fakulty a vysokoškolský ústav na našem zasedání zastupují děkan pedagogické fakulty, docent doktor filozofie Pavel Vacek, doktor, děkan fakulty informatiky a managementu, docent inženýr Václav Janeček, kandidát věd, proděkan a statutární zástupce děkanky filozofické fakulty, doktor filozofie Jiří Štěpán, doktor, děkan Přírodovědecké fakulty, docent doktor přírodních věd a doktor pedagogiky Pavel Trojovský, doktor, a ředitelka Vysokoškolského ústavu sociální práce, magistra Zuzana Truhlářová, doktorka. Našimi zvláště vítanými hosty jsou dnes osobnosti českého vysokého školství. Jmenovitě profesor inženýr Jaroslav Weber, kandidát věd, náměstek ministra školství, mládeže a tělovýchovy, řídící resort vysokých škol a výzkumu. Rektor České zemědělské univerzity v Praze, profesor inženýr Jiří Valík, kandidát věd. Rektor Mendelovy univerzity v Brně, profesor doktor přírodních věd Ladislav Havel, kandidát věd. Rektor Univerzity Pardubice, profesor inženýr Miroslav Ludvík, kandidát věd. Prorektorka pro zahraničí Univerzity Palackého v Olomouci, docentka doktorka medicíny Ivana Oborná, doktorka. Prorektor pro zahraniční styky Českého vysokého učení technického v Praze, profesor doktor přírodních věd Miroslav Plček, doktor věd. Prorektor pro výzkum Masarykovy univerzity, profesor inženýr Petr Dvořák, kandidát věd. Prorektor pro akademické záležitosti Jihočeské univerzity v Českých Budějovicích, profesor doktor pedagogiky Michal Bauer, doktor. Prorektor pro pedagogiku Vysoké školy chemicko-technologické v Praze, profesor inženýr Zdeněk Bělohlav, kandidát věd. Prorektor pro studium a vzdělávání Technické univerzity v Liberci, profesor inženýr Jiří Kraft, kandidát věd. Prorektor pro vědu a výzkum Vysoké školy ekonomické v Praze, profesor inženýr Petr Musílek, doktor. Děkanka fakulty humanitních studií Univerzity Tomáše Bati ve Zlíně, docentka inženýrka Aneška Lengálová, doktorka.
děkan Fakulty přírodovědně humanitní a pedagogické technické univerzity v Liberci, docent doktor přírodních věd Miroslav Březina, kandidát věd. Děkan farmaceutické fakulty v Hradci Králové Univerzity Karlovy v Praze, docent doktor farmácie Tomáš Šimůnek, doktor. Proděkanka pro studijní záležitosti a organizaci Filozoficko-přírodovědecké fakulty Slezské univerzity v Opavě, profesorka doktorka Irena Korbelářová, doktorka. Proděkan pro vnější vztahy fakulty a transfer technologií a statutární zástupce děkana farmaceutické fakulty v Hradci Králové Univerzity Karlovy v Praze, profesor doktor farmácie Alexandr Hrabálek, kandidát 5. Proděkan pro vědeckou činnost a doktorské studijní programy Lékařské fakulty v Hradci Králové Univerzity Karlovy v Praze, profesor doktor medicíny Vladimír Palička, kandidát 5, doktor honoris causa. Proděkan pro bakalářské studium a přijímací řízení Pedagogické fakulty Masarykovy univerzity, docent magistr Vladimír Richter. Srdečně vítám jménem přítomných představitele města a kraje, tedy primátora statutárního města Hradec Králové, doktora medicíny Zdeňka Finka, a náměstka hejtmana Královéhradeckého kraje, pana inženýra Karla Janečka. Naše pozvání také přijela místopředsedkyně Českého statistického úřadu a členka správní rady univerzity, paní inženýrka Eva Bartoňová. Parlament České republiky dnes zastupuje pan poslanec, docent doktor medicíny Leoš Heger, kandidát věd, rovněž člen správní rady univerzity. Dlouhodobé spojenectví univerzity a duchovních sfér dnes stvrzuje přítomnost generálního vikáře Královéhradecké diecéze církve římskokatolické monsignora Josefa Sochy, rovněž člena správní rady Univerzity Hradec Králové. Dámy a pánové, výčet osobností zajisté nemůže být úplný. Před 2 roky v únoru roku 2013 napsal jeden z celostátních deníků, jehož redaktorka byla tehdy přítomna, udělení čestného doktorského titulu latinskoamerických studií kardinálu Dominiku Dukovi, že obřad byl natolik slavnostní, že jenom výčet čestných hostí přesáhl 12 minut. Pouhým pohledem na časomíru po vaší levé či pravé ruce mohu oznámit, že rekord byl nejenom atakován, ale i překonán. To prosím, přítomní hosté, neberte jako výraz nízké ohleduplnosti pořadatelů, kteří by snad chtěli zkoušet vaši trpělivost. Tuto skutečnost, prosím, považujme za společně podaný důkaz panu Zdeňku Svěrákovi o tom, že jej české vysoké školy vřele vítají a že váhu jeho lidské a umělecké osobnosti plně respektují. A vidíte, on jediný dosud představen nebyl, přesto jej však všichni známe a na jeho společnost se těšíme. Vážení akademici, dámy, tam Zdeněk Svěrák, osobně. Ono by snad mohlo působit, že je zde tak trochu sám ve společnosti akademických hodnostářů Univerzity Hradec Králové, ale pochopitelně tomu tak není. Z první řady mu palce drží, sleduje jej a napovídá mu jeho choť. Paní Božena Svěráková, prosím, aby povstala a představila se nám. Apropo, dámy a pánové, přítomní jistě nemohou nepostřehnout jistý nepoměr, který zazníval ve vašich uších v průběhu uvítacího ceremonie. Zatímco jsme slyšeli zvučná jména vážených osobností, ověnčená všemožnými akademickými grady, tak říkajíc z obou stran, hlavní osobnost dnešního aktu dosud oslovujeme zdánlivě všedním slůvkem pan a víme přitom, že v našich očích je již dávno nositelem odznaků nejvyšší úcty, náležející člověku, který je vzdělaný, s širokým rozhledem a rozsáhlým dílem, které dosahuje zcela přirozeného
a dovolte mi to říci na akademické půdě, v pravdě závidění hodného impaktu. Již slovo pan Zdeňku Svirákovi přeci převelice sluší. Vždyť v českém jazyce původně označovalo vždy výjimečné muže, a když dnes hovoříme o doktorátu z české literatury, vezměme si na pomoc například nejstarší česky psanou veršovanou kroniku tak řečeného Dalimila, tedy jedno ze stěžejních děl českého písemnictví. Nebyl jsem to já, kdo si dal tu práci a spočítal, že termín pán se v něm vyskytuje celkem 84krát a pojí se převážně s adjektivy, a to už je můj objev, které dle mého soudu sedí výtečně i na charakteristiku brzkého čestného doktora. Tedy pán je v této kronice vždy český, vždy náš, dobrý, velký, a šlechetný. Pán byl tehdy zkrátka šlechtic v ryzím smyslu. A protože v naší společnosti již šlechtické tituly neudílíme a slovo pán nám poněkud zevšednělo, potvrdíme nyní tuto skutečnost titulem akademickým. A já prosím, aby to vše uspořádanou formou přednesl děkan pedagogické fakulty ve svém laudáciu, spektabilis docent Pavel Lacek. Pane rektore, spektabiles, honorabiles, vážení členové Vědecké rady Univerzity Hradec Králové, vážení členové Vědecké rady Pedagogické fakulty Univerzity Hradec Králové, vážení a vzácní členové akademické obce Univerzity Hradec Králové, vážení a vzácní hosté, a především vážený pane Zdeňku Svirákovi, dovolte mi na tomto slavnostním zasedání akademické obce Univerzity Hradec Králové pronést laudáciu k vaší poctě při příležitosti udělení titulu doktor honoris causa. Vědecká rada Pedagogické fakulty projednala a schválila na návrh děkana fakulty 22. října 2014 udělení titulu doktor honoris causa panu Zdeňkovi Svirákovi v oboru česká literatura. Následně bylo udělení čestného doktorátu legitimizováno jednomyslným stanoviskem na zasedání Vědecké rady Univerzity Hradec Králové dne 11. února 2015, tedy Velké vědecké rady. Přes řadu ocenění, některá jsou v dalším textu zmiňována, která dnešní oslavenec obdržel, mu ve sbírce poc univerzitní ocenění možná překvapivě prozatím chybělo. Představovat dramatika, scénáristu, spisovatele, textaře, ale také herce a zpěváka Zdeňka Svěráka je zejména v akademickém prostředí příslovičným nošením dříví do lesa. Omlouvám se za to klišé, kterého by se Zdeněk Svirák jistě nikdy nedopustil. Zrekapitulujme jeho hlavní tvůrčí počiny. Samostatně a ve spoluautorství napsal 15 her pro divadlo Járy Cimrmana, přes 30 filmových scénářů, více jak 20 titulů určených dětem a přes 300 písňových textů. Je trojnásobným nositelem, já jsem psycholog, takže to je trošku ten test. Je trojnásobným nositelem ceny čtenářů Magnesia Litera. Posledním takto oceněným titulem je zatím vzpomínková knížka o Strništi Bos. Připomeňme si i scénaristické úspěchy filmu, nejenom v tuzemsku, ale i v mezinárodním měřítku. Zisky českých lvů pro snímky Kolia a Vratné lahve, v případě Kolí udělení Zlatého globu a následně Oscara pro nejlepší cizojazyčný film za rok 1996 Americkou akademii filmu a umění a věd. Ponechávám stranou řadu dalších filmů, které se staly českou filmovou klasikou a jejíž obliba je trvale potvrzována vysokou sledovaností při opakovaných televizních reprízách. Myslím, že zrovna nedávno jsme měli příležitost se s jedním snímkem setkat.
Pan Zdeněk Svěrák je vzděláním pedagog. Vystudoval český jazyk a literaturu na Vysoké škole pedagogické v Praze. I když jsem přesvědčen, že byl nepochybně dobrým učitelem, jeho rozhodnutí opustit učitelskou profesi a věnovat se literární tvorbě považujeme za šťastné. Ostatně Zdeněk Svěrák nikdy učitelem vlastně být nepřestal. Vys jeho pověstné diktáty a tolik populární hodiny zpěvů. Témata čerpaná ze školního prostředí se v jeho tvorbě objevují opakovaně. Především ve hře Vyšetřování ztráty třídní knihy, ve filmu Marečku, podejte mi pero a obecná škola. Učitele hraje trošičku zhrzeného i ve Vratných hlavích, a v českém nebi samotného učitele národů Jana Amose Komenského. Právě tato poslední hra Ladislava Smoljaka a Zdeňka Svěráka tady navazuje na jeho dopolední vystoupení, předpokládá více než jiné poučeného a chcete-li vzdělaného diváka, aby si mohl v představení nabízený humor užít. Zkrátka je potřeba vědět, že Jan Hus byl upálen. Pedagogicky poučné jsou i legendární analytické semináře před jednotlivými představeními v divadle Járy Cimrmana. Z hlediska zájmu a nadšených reakcí posluchačů je možno z našeho akademického pohledu hereckému souboru divadla jenom závidět. Za didakticky dovednou lze označit zdánlivě okrajovou část tvorby Zdeňka Svěráka, a sice písňové texty určené dětem. Jejich originalita, hravost, rozpustilost, bude mít možnost se o tom přesvědčit dneska ještě, jsou dobrým důvodem, že se nad jeho texty musíte usmívat, musíme usmívat, a usmívají se i děti a jejich učitelé a právě mají písně Zdeňka Svěráka a Jaroslava Uhlíře v tak velké oblibě. Důkazem je nechtě tato krátká ukázka. Rád se dívám na komíny protějšího domu. Zbíhají se mi přitom sliny jako málo komu. K nebi stoupá tenký čoudek, barvy sněhobílé, a já vím, že vdovec houdek zase smaží file. To je píseň komíny. Humor je integrující součástí tvorby pana Zdeňka Svěráka. Humor, a o tom jsme dopoledne tady jednali velmi dopodrobna, humor může být různý, pokleslý, primitivní, vulgární, prvoplánový, chytrý, inteligentní a také laskavý a chápavý. V případě Zdeňka Svěráka se jedná o nepodbízivý, inteligentní a kultivující humor, nicméně dostupný a všeobecně lidmi přijímaný. Oslovuje všechny generace. Není elitářský, hrdinové v jeho příbězích jsou osoby, ze kterými se lze ztotožnit. Jsou svými povahovými rysy blízké naší každodenní zkušenosti. Jedná se o humor navozující dobrou náladu. V době totality bylo divadlo Járy Cimrmana pozitivním terapeutickým prostorem, prevencí před totalitární hloupostí a pocity marnosti. Trvale vyprodaná představení i po 25 letech od změny režimu jsou důkazem, že poptávka po terapeutickém působení humoru divadelních inscenací divadla Járy Cimrmana je stále vysoce aktuální. Není v současnosti v Česku tvůrce, z jehož díla by lidé tak často a tolik citovali. Takzvané hlášky zlidověly a mnohdy žijí už svým vlastním životem. Ať se jedná o pregnantní vyjádření, které se vztahuje k aktuálně nepříznivému počasí, nebo důrazné varování, nebo důrazné varování před korupčním jednáním, jehož symbolem se v jiném snímku stává konkrétní druh ovoce. Nebo doporučení k optimálnímu uskladnění národního nápoje. Či upozornění, že není tak zcela bezvýznamné, kam hledišti návštěvník představení ustává. Celkový umělecký přínos Zdeňka Svěráka byl opakovaně oceněn. Za mnohé připomeňme rok 1999, kdy obdržel na Pražském hradě z rukou Václava Havla medaile za zásluhy
udělenou za vynikající umělecké výsledky. Cenu za celoživotní dílo získal na filmových festivalech v Novém Městě nad Metují a ve Zlíně. Tvorbu Zdeňka Svěráka nelze oddělit od jeho občanské angažovanosti, zejména v charitativní oblasti, všichni známé centrum Paraple a koncerty s ním spojené. Jeho obliba, popularita a především charakterové vlastnosti přivedly opakovaně řadu lidí k úvahám, že by byl dobrým prezidentem České republiky. V roce 1995 obdržel od nadace Pangea z našeho pohledu jeho osobnost nejvíce vystihující ocenění, a sice ocenění za úsilí o nápravu věcí lidských. Jedná se opět o odkaz na Jana Amose Komenského. Nelze snad považovat za náhodu, je to dokonce příznačné, že dnem narození Zdeňka Svěráka je 28. březen. Byl-li náš slavný rodák narozený ve stejný den roku 1592 označován za učitele národů, pak je Zdeněk Svěrák pro nás právem učitelem národa. Učí nás prostřednictvím krásy českého jazyka toleranci, slušnosti, soucitu, lidskosti a nezaměnitelným způsobem nás vede i k zamyšlení, co tu na světě děláme a co bychom dělat měli. Činí tak vlídně, moudře, příjemně, s humorem a konec konců didakticky dokonale. V jednom písňovém textu říká: nepřestávám se divit světu, že je smutný anebo v květu. Já prostě nepřestávám se divit světu, hlavně, že je tu, hlavně, že je tu. Vážený pane Zdeňku Svěráku, nepřestávejte se divit světu a pak o tom napište. Všichni, co jsme tady, budeme vašimi dychtivými čtenáři. Jsme tedy velmi rádi, že jste tu, děkujeme vám a přejeme k vašim blížícím se narozinám vše dobré. Vaše magnificence, vážený pane rektore, vzhledem k tomu, že byly splněny všechny podmínky dané vnitřním předpisem Univerzity Hradec Králové pro udělování titulu honoris causa, a jak již zmíněno na zasedáních jak Vědecké rady Pedagogické fakulty, tak následně Vědecké rady Univerzity Hradec Králové, byl návrh na udělení čestného doktorátu jednoznačně podpořen. Uvedené skutečnosti mě opravňují požádat vás, vaše magnificence, o vyslovení souhlasu s udělením titulu doktory honoris causa panu Zdeňku Svěrákovi. Drazí hosté, milé kolegyně, milí kolegové, vážené dámy a pánové, spektabilis, pane děkane, s potěšením jsem vyslechl vaše slova a přiznám se, že když jste za mnou před již téměř rokem přišel s myšlenkou ocenit práci pana Zdeňka Svěráka čestným doktorátem, velmi jsem se zaradoval. Pana Zdeňka Svěráka si osobně nesmírně vážím a oceňuji jeho vytříbený styl a cit pro práci s naší mateřštinou. Mám rád jeho inteligentní, moudrý a veskrze lidský humor. Moje generace s jeho tvorbou vyrostla, ale ctí a velebí ho i generace mých rodičů. Za vlastní jeho tvorbu přijala i generace mých dětí, našich dnešních studentů. A jeho básničky a písničky, jak zde už nezaznělo, si zpívají i naši nejmenší. A to je prosím v skutku velmi vzácný a pozoruhodný jev. Dokazuje to, že je skutečně mistrem mluveného i psaného slova, že je mistrem svého oboru. Proto velmi rád v souladu s rozhodnutím Vědecké rady Univerzity Hradec Králové dávám svůj souhlas s udělením čestného doktorátu. Na tomto místě obvykle zaznívá na konci sdělení rektora formulka nihil obstat. Ale protože udělujeme čestný titul za zásluhy o jazyk český, protože jsme ve škole a protože naším doktorandem je právě pan Zdeněk Svěrák, snad mi opustíte, když použijí jinou formulku, která ale
v tomto kontextu vlastně znamená přesně totéž. Ta větička je veskrze česká, všichni ji dobře znáte. Ta větička zní, sdělení ředitele školy jsou vždy platná. Honorabilis, pane promotore, ujměte se prosím svého úřadu a vykonejte slavnostní promoci. Vážení kolegové, vážené kolegyně, mohlo by se zdát, že promoční slib slavného humoristy bude věcí veselou. Ale nebude tomu tak. Neboť pan právník mě upozornil, že odchylení se od textu by mohlo vést ke zpochybnění obřadu a to by mělo pro doktora Randa velké důsledky. Proto moje řeč zní takto. Vaše magnificence, vážený pan Svěráku, dámy a pánové, dle tradice i předpisů Univerzity Hradec Králové sestává se promoce čestného rektora ze slavnostního složení slibu a jeho stvrzení na žezlo rektora. Z předání diplomu čestného rektora, z dekorování promovaného zlatou medailí Univerzity Hradec Králové a konečně ze zápisu nového rektora do knihy Poct naší univerzity. Vlíste se, vážený pane Zdeňku Svěráku, svým dílem, které vpravdě snese křídlené označení jako celoživotní, a svými dlouhodobými postoji a zastávanými hodnotami již dříve zařadil do širokého akademického společenství. A nyní bude tato skutečnost završena a stvrzena vaší čestnou doktorskou promocí. Tím se Univerzita Hradec Králové stane i vaší domovskou univerzitou. Proto vás žádám, abyste slíbil, že této univerzitě, která nese slavné jméno města Hradec Králové, zachováte přízeň. Že budete stále pokračovat v šíření světla pravdy, humanity a vzdělanosti. A že budete stále takovým, jakým jste se osvědčili v minulosti. Chcete to zeslíbit a zavázat se k tomu dle svého nejlepšího svědomí? Slibuji. Když se mi od vás dostalo tohoto slibu, mohu jako řádně ustavený promotor s pravomocí, která mi byla svěřena, jmenovat vás, pane Zdeňku Svěráku, doktorem honoris causa české literatury a toto zde slavnostně prohlašuji. Na doklad toho vám odevzdám diplom opatřený otiskem pečetidla Univerzity Hradec Králové a k tomu i zlatou medaili Univerzity Hradec Králové.
Vážený pane doktore, Zdeňku Svěráku, ano, zvykněme si na toto oslovení. Blahopřeji vám jménem všech přítomných k dnešnímu dni a především nám samým za to, že jsme měli tu možnost potvrdit to, co mnozí již dávno víme a známe. Blahopřeji také paní doktorové Svěrákové. K jejímu báječnému manželovi. Když jsme se dnes ráno viděli v jejich obydlí, sdělila mi, že je poněkud nesvá. Říkal jsem, že veškerý obřad bude uvolněný, protože jsme univerzitou přirozenou a s malým duchem. A ona říkala, ne, nesnad, že bychom něco nezvládli, ale to, že budu mít za manžela doktora. Je to tady. My všichni ostatní budeme mít možnost blahopřát panu Svěrákovi ve dvoraně, kde bude připraven přípitek a naše společné holdování. Ale v tuto chvíli už jsme jistě všichni dychtiví na to, co nám poví, neboť dosud se hovořilo jenom o něm a možná se převelice divil. Já tedy prosím pana doktora Svěráka, aby se chopil slova. Než začnu číst, chtěl bych poděkovat vážení moji noví akademičtí přátelé. Připadá, že se mi to všechno zdá. Já jsem si tuhle obřad teď samozřejmě představoval skoro celou noc, ale nepředstavoval jsem si, že kvůli mě se sjede z celé republiky tolik významných osobností. Já vám za to srdečně děkuju. A vám, neakademičtí přátelé, děkuju, že jste zaplnili všechny řady. Mám to rád, když se dějí lidi i na schodech. Taky mě těší, že tahle slavnost zachovává dekorum, je středověce důstojná, ale přitom se tu klikatí neustále humor, jako neodbytný prvek. A tomu jsem rád, protože já neberu humor jako nějakou životní odbočku, ale pro mě je to program. Já jsem došel k závěru, na stará kolena se mi to pořád potvrzuje, že humor, vzhledem k tomu, že člověk je smrtelný a mnoho zápasů prohraje, že humor je jediným důstojným způsobem, jak bojovat předem prohranou bitvu. Ještě jednou. A teď vám přečtu řeč, kterou jsem nazval Řeč o řeči. Tato moje řeč bude o řeči. O jazyku, kterým si vydělávám na živobytí. Zemi, do níž jsme se narodili, říká se otčina. A jazyku, který nám byl přisouzen, mateřština. Jako by to byla hlavně matka, která nám ho vštípila. A asi to tak bude. Její slova k nám bez pochyby pronikla, ještě než jsme nabrali první doušek vzduchu. Možná to byla písnička, kterou jsme v plodové vodě zaslechli, nebo věta, táto sáhni si už kope. Ve škole jsem se dozvěděl, že v případě svého jazyka můžu mluvit o štěstí, protože tato řeč byla kdysi na umření a málem zanikla. Když mi pak prozradili, že první česká mluvnice byla napsána německy, bral jsem to jako důkaz, že měla opravdu nakahánku. A když jsem se dočetl, že muži s německým jménem Jungmann trvalo 30 let, než proměnil všechny augenbliky v okamžiky a přinutil ruský vesmír, aby se stal vesmírem, nabyl jsem dojmu, že mluvím vzácným, zachráněným jazykem. Popravdě řečeno, kdybych byl cizinec, nechtěl bych se ho učit. A před těmi, co ho zvládli, hluboce smekám.
ale že cizinec nejsem, připadá mi krásnou. Někdo řekl, myslím, že to byl muž německého jména Eisner, že původ té řeči, jeho rytmického toku, spočívá v kombinaci přízvuků a délek. V tom, jak je neměný přízvuk na první slabice slova, neustále osvěžovaná nepravidelným výskytem slabik dlouhých a krátkých. Jedním z našinců, kdo tuto řeč ovládl jako virtuóz hudební nástroj, byl český básník německého jména Seifert. Poslyšte tyto verše z písně o Viktorce a sledujte ten zvukový tok. Zpívejte ptáci nebeští, té zemi k zulíbání krásné. Nás děsí smrt, však ptáci vás ne. Vy jste tu jenom pro štěstí. Píseň o Viktorce se podle mě nedá přeložit do jiného jazyka, aniž by ztratila své hlavní kouzlo. Nejen proto, že cizinci chybí povědomí o babičce Boženě Němcové a o nešťastné dívce, s níž jsme se v té dobníčce seznámili. Básníci Seifertova typu jsou nepřeložitelní proto, jak bytostně jsou spjati se svou řečí a domovem. Z toho důvodu dostal Jaroslav Seifert Nobelovu cenu pouze jednu a ne dvě. Nedávno jsem šel kolem výlohy, která nabízela letecké zájezdy do zahraničí. Anglicky tam nabízeli Air Tickets, německy Flugkarten a česky letenky. A tu se mě zmocnila jazyková pýcha. Letanka byla nejlepší. Uvědomil jsem si, co všechno dokáže můj jazyk hravě vytvořit z toho základu let. Letadlo, letec, letenka, letuška, letiště, letecký, letový, letadlový, výlet, přelet, nálet a zálet. Řemesla, jimž se zabývám, jsou všechna odkázána na tento jazyk. Na hledání, ohýbání a řazení jeho slov, když píšu, na pronášení těch slov, když jsem na jevišti, či před kamerou a mikrofonem. Při psaní písňových textů člověk vybírá ta slova, která se dají dobře zpívat. Názorně řečeno, lepší než krk je hrdlo a ještě lepší je šíje. Mně zpěvnost jazyka tolik netrápí, zajímám se hlavně o rýmy. Jsou, jak známo, rýmy gramatické, kterým já říkám jalové, a rýmy štěpné. Těm prvním se někdy neubráním, ty druhé vyhledávám. Jako mladík jsem slyšel rým Jiřího Suchého. Měl jsem doma mince, byli po mamince. Objevit takový rým je jako najít poklad. A tak jsem se stal hledačem slov, která mají v tom velkém ranci slovní zásoby nečekané příbuzné. Ti ani netuší, že stačí, aby se ocli v jiném pádě a tím pádem se dočkali souznění. Některé moje texty pro Jaroslava Ulíře vznikly jen na oslavu takového nálezu. Říkám si, proč vlastně odedávna rádi rýmujeme. Rým verše spájí, je zvukově příjemný, usnadňuje zapamatování, a tady nevím, jestli je to náhodou není můj objev. Mně připadá, že spojení myšlenek rýmem vyvolává dojem, že jsou pravdivé. Studený máj, stodole ráj, musí být pravda. Stejně jako únor bílý, pole sílí, když to k sobě tak pěkně pasuje. To byly písně. Při psaní povídek mám na sebe skromný požadavek. Být dobrým vypravěčem. Takový vypravěč především ví, co stojí za vyprávění. Co říci dřív a co prozradit až na konci. Dobrý vypravěč nesmí nudit a musí být stručný, neboť stručnost, jak řekl Anton Pavlovič Čechov, je sestra talentu. Proto stejnou péči jako psaní věnuji škrtání. Mícení zbytečných slov je opomíjená tvůrčí práce. Jsou moderní autoři, kteří opovrhují poentou. Jejich povídky nekončí překvapivým rozuzlením, ale prostě přestanou. V tomto ohledu jsem staromilec.
Mám pocit, že mý učitelé jako Karel Čapek nebo Roald Dahl si počínali dobře, když čtenáře odměnili za trpělivost poentou. Psaní pro divadlo Járy Cimrmana je v podstatě líčení pastí na diváka. Líčili jsme je ve dvojici s Ladislavem Smoljakem. Práce spočívá v nastražování dvou prvků výpovědi tak, aby si je divák sám spojil a sám si objevil komično. Příkladem budiš Cimrmanův pobyt v Haliči, kde působil v klášteře svatého Prochora za stánce. V kolektivu pravoslavných popů byl oblíben a při práci s obřím pěveckým sborem, čítajícím 640 kněží, položil základy k dnešní pop music. Na tomto místě se ozve svých bystřejších diváků. Ostatní se zasmějí až po větě, která následuje. Mezi popy zůstal krátce. Pro humoristu je divadlo laboratoří, ve které se ověřuje, jak vystavět vtip. A množství repríz mu dává příležitost hledat, která varianta je ta pravá. A práce ve dvou je tady ekonomická, protože spoluautor je i prvním posluchačem. Filmový scénář. Filmový scénář je jiná parketa. Když po všech připomínkách napíšete konečně poslední verzi a natočí se film, zůstane to tak na věky. Ale zkušenost divadelní zvyšuje při psaní scénáře pravděpodobnost úspěchu. Zastavil mě jednou na ulici pán a řekl mi, že jeho žena je nevidomá, ale že při našich filmech se bez cizí pomoci dobře baví. Nejdřív jsem z toho měl radost, ale pak jsem si uvědomil, čím je to pochopení způsobeno. Filmy, na nichž jsem se podílel, jsou víc než o obraz opřeny o dialog. Kritik by řekl, že jsou upovídané. Je to vada způsobená mým zaujetím pro jazyk. Posledním řemeslem, kde používám mateřštinu jako výrobní nástroj, je herectví. To má svá úskalí. Na jevišti je potřeba i při civilním dialogu mluvit tak hlasitě, že je to skoro řvaní. Není nic horšího, než když se z balkonu ozve divákovo nahlas. Pro mě, jako pro neškoleného herce se zastřeným hlasem, byla jevištní mluva ošidná tím, že všechny hlásky je potřeba vyslovit a přitom to nesmí působit jako deklamace. Před rozhlasovým mikrofonem a před kamerou můžete mluvit skoro jako doma. Někdo chce, aby se v rozhlase mluvilo spisovně. Takovou povinnost mají podle mě hlasatelé zpráv, komentátoři, moderátoři a reportéři. Ale člověk, který je tam pozván jako host, je z této povinnosti osvobozen. Mám-li do mikrofonu mluvit od srdce, přistihuji se, že bezděčně přecházím do svého nářečí, kterým je obecná čeština. A nemám si to za zlé, protože říct si například některou anekdotu spisovně znamená pohřbít ji zaživa. Mikrofon před sebou mám jen jako sítko, který by neměla projít slova pro něj příliš hrubá. Kdybych byl jazykovědcem, nejspíš bych se věnoval etymologii. Je to napínavá archeologie řeči. Baví mě listovat v etymologickém slovníku a zjišťovat, že samohlásky jsou jako měkké tkáně, které podléhají času, kdežto souhlásky mu jako tvrdá kostra vzdorují. A tak se dostávám třeba k objevu, že pradědem slova netopír byl řecký nyktopteros, neboli noční letec. A že prababičkou palačinky byla placenta. Ten slovník jako rodokmen dokládá, že skoro každé české slovo má spoustu bratrů v cizině. A každý takový bratr, jak ruský brat, tak německý bruder, jak anglický brother, latinský fráter a staroindický bharátar jsou dokladem, že naše krásná mateřština je aluzí prastarého a moutrého indoevropského stromu.
Je to větev, která měla na mále, ale neuschla. Já na ní sedím jako pták a raduju se z ní. Dá se říci, že jsem na větvi. Děkujeme vám, pane doktore, za pronesená slova. Ještě to tam není. Mnozí z vás, jsem zaznamenal, si je nahráváte, ale přesto jsme počítali s tím, že si je budou chtít všichni připomínat, protože jsou již vytištěna, přestože zazněla teprve před chvílí. A až budete opouštět tento sál, tak je vám srdečně hostesky předají, společně s laudáciem pana děkana. Talárovaní hosté potom naleznou všechny texty ve svých šatnách. K akademickému obřadu se pochopitelně pojí zcela neodmyslitelně kulturní program. A tady skutečně by bylo velmi těžké, pokud bychom vás překvapili. Snad jenom diktátem, ale ten dnes nehrozí. Vidíte, že je zde připraven klavír, který byl velmi laskavě zapůjčen slavnou tradiční královéhradeckou společností Petrov. A za malý moment u něj spojí své umělecké síly kolegové z hudební katedry Pedagogické fakulty naší univerzity a docent magistr umění Jiří Pašek s magistrou umění Markétou Štefánikovou a s nemnoha vyvolenými, ale o to šťastnějšími členkami královéhradeckého dětského sboru Jitro. A repertoár, ten již jistě sami tušíte. Prosím. Thank you.
tahle ta byla jedna z mých nejoblíbenějších. Já mám dvě malé děti a co jsem si jí naspívala, krásně se poslouchá, krásně se zpívá a moji kluci ji měli ze všech nejraději. Tahle ta už bude pro ty starší. Yeah.
Dámy a pánové, všichni tušíme, že program dnešního odpoledne dospěl k absolutnímu vrcholu. Pan Zdeněk Svěrák se stal čestným doktorem, ale naši společnost neopouští. Program pokračuje společenským setkáním a já upřímně řečeno mu vůbec nezávidím při představě, co jej čeká venku. On strávil na Univerzitě Hradec Králové celý den, dovolte mi, vás o tom stručně vyrozuměl. Již kolem 10. hodiny přijel na univerzitu, kde se odehrávají pedagogické dny naší pedagogické fakulty a účastnil se zdejší konference o humoru ve výuce. A stačilo sledovat, jaké to má v životě obtížné. Přejít mezi jednou a druhou místností, aniž by jej zastavil dav dýbek chtivých podpisů nebo snímků. Venku je fronta ještě zhruba 120 dalších, kteří se nevešli do auly, zaplnili místnost A5 a A6, kam je momentálně přímým přenosem přenášen obsah a program dnešního setkání. Jedna z dívek dokonce přišla k panu Svěrákovi s tím, že mu před lety namalovala obraz a teď má příležitost jej předat. Vy, vy ostatní, kteří máte další umělecká díla, jimiž chcete oslavit Zdeňka Svěráka a zatím se třeba ostýcháte. Přijďte prosím do dvorany. Rektorský vůz, který manžel Svěrákovi poveze zpátky do Prahy, má velmi prostorný úložní prostor. Překvapení následovalo i po obědě. Snažili jsme se velmi pečlivě reagovat na všechna potvrzení, na pozvánky pana rektora k účasti. Přesto se nám stalo zcela poprvé v sekretariátu rektora, že ctihodní hosté sebou velmi hojně brali i rodinné příslušníky, manželky, manžele a další. Takže jsou tady zpravidla ve dvojicích. Zdá se, že pan doktor Zdeněk Svěrák bude v obležení a my mu to upřímně přejeme. Dámy a pánové, jménem pana rektora jste srdečně zváni na společenské občerstvení, které se ponese ve vlasteneckém duchu. Čeká nás tedy česká kuchyně. Dvorana je připravena, aby vás všechny uhostila a abychom společně ještě mohli pobít. Já vám velmi děkuji jménem dnešního oceněného jeho paní, jménem pana rektora, pana děkana Vacka za účast na slavnostním shromáždění. A velmi se těším, že se opět sejdeme na Univerzitě Hradec Králové, abychom prožili takto upřímné a bezprostřední okamžiky, jakými se stal zdánlivě formální akademický obřad. Ale zakončíme, jak se sluší a patří, studentskou hymnou Gaudeamus Igitur. Thank you.